Ahoj, děti. Strana nadepsaná i plný čtverec je zakončena třetím cvičením. Je to závěrečné cvičení této strany, proto si říkám, že byste to mohli zvládnout zcela samostatně, že ano? Já si myslím. Takže prosím, přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat a potom se vraťte. Porovnáme řešení. Držím vám palce. Děkuji. Nyní je řada na mě. Tak nejdřív to zadání. Povídej a napiš. Tak o čem bych si měl povídat? Vidím tady obrázek, takže se podívám do prvního cvičení, odkud ten obrázek je. Jo, je to tady ten výřez z toho. No a jsou zde dvě dívky, které sedí u houpačky. A já bych měl napsat jména těchto dívek. Kde se to dozvím? Dozvím se to v tom textu, v tom článku, tady na třetím řádku. U houpačky máme Álu a Elu pozor, Álu a Elu. Hm, jak se jmenuje ta první dívka? A na to se podíváme už do řešení. Ano, ta dívka se jmenuje Ála. A ta druhá Ela. Tak a teďka se může stát, že vy tady máte chybu. Tady nemáte napsáno ála, ale máte álu. Prosím, nic negumujte, je tady dost místa. Dejte to do závorky a vedle to napište znovu správně. Ano, žádné gumování. Ano, takže správné řešení, tato dívka se jmenuje ála a tato dívka se jmenuje ela. Máte? Výborně. Takže tím jste úplně bravurně zvládli závěrečné cvičení této stránky.